Někteří tu s námi už nejsou a právě těmi dnešní Top Star začíná. Vítejte u něj. S naší kamerou jsme na dušičky navštívili místa odpočinku českých velikánů, kteří tu s námi nejsou už desítky let, ale i slavných, kteří odešli do hvězdného nebe teprve nedávno. Je vidět, že na některé z nich jejich fanoušci a příznivci rozhodně nezapomněli. Řada z nás dnes v duchu promlouvala s těmi, kteří už nejsou mezi živými. Znamená to tedy, že věříme na posmrtný život? Právě takovou otázku jsme položili slavným osobnostem. Držitelka Oscara zpěvačka Markéta Irglová při měsíčku ruku v ruce s dalším zpěvákem Romanem Tomešem a k tomu další pár Jiří Bartoška a Iva Janžurová. Pozvánku na tohle dvojité půlnoční rande si Top Star nemohl nechat ujít. A teď dobré zprávy. Vypadá to, že se stav Miss České republiky Zuzany Jandové lepší. Modelka, která byla před pár dny hospitalizována v psychiatrické léčebně v Bohnicích, dala na internet tuto fotku z vycházky se slovy: život je prostě jízda a pořádně divoká, slunce zase svítí, díky. Tak Zuzko, ať svítí dál a my pokračujeme aktuálními zprávami ze zahraničí. Mediální kolotoč a příval slávy spoustu dětských hvězdiček strhne na cestí, ze kterého se jen těžko vrací zpět. Adam Mišík už na této odbočce byl. Naštěstí si včas uvědomil, že by neskončil dobře. Hypotetická situace pro muže. Zazvoní telefon a vy se z ničeho nic dozvíte, že máte 8leté dítě. Tak přesně s tímto šokem se musí Ondřej Vetchý popasovat v novém filmu Pohádky pro Emu. Snímek dnes vstupuje do kin a na slavnostní premiéře točí náš kolega Ondra Kočí. Slyšeli jste o tom, že existuje porucha, při které můžete trpět nadměrným počtem nekontrolovatelných orgazmů? Ano, slyšíte dobře. Jsou kapely, od kterých nevíte, co naživo čekat, a pak jsou ty jako No Name už 20 let na hudební scéně a každé živé vystoupení naprostá pecka. A pecka byl i jejich včerejší koncert k 20letému výročí. Můžu to odpřísáhnout třeba já nebo Tomáš Kraus. A večer s Primou nekončí, právě naopak, teď už ohnivý kuře. Krásný večer.